Filipina. Mám tu i s panikou. Pozor na to lano. Tamam tamam ama o tek tekne girdi araya. Girsin girsin işte bağlan beni ya. Tamam. Už půjde. To bylo malá želvíčka, ale... To je bestie obří. Oh, he's cute. Já stejně myslím, že je cvičená, jmenuje se Mustafa a chlapek si večer bere domů. A ještě tě rafne, prosím tě. Ale když do toho klobáka už ho má, podívej.